Prosíme ťa, Oče Pio, nauč nás takové pokože srdce, abychom byli započtení medzi evangelijní chudé v duchu, ktorým Otec zaslíbil zjeviť tajemství svého království. Pomoz nám neúnavne se modliť v istote, že Bůh ví, co potrebujeme, ešte než ho o to poprosíme. Daruj nám pohled víry, abychom dokázali okamžite poznávať v chudých a trpících Ježišovu tvář. Buď nám oporou v okamžicích zápasu a zkoušek, a pokud upadneme, dej, abychom zakoušeli radosť plynoucí ze svatosti smíření. Nauč nás srdečné náklonosti k Marii, Matce Ježišovie i naší. Provazej nás na pozemské pouti do šťastné vlasti, do které, jak doufáme, doputujeme, abychom navieky patřili na slavu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen.